se nacházíme v džungli jménem Košov, kde musíme zjistit příčinu divného chování goril. Jdeme se na to společně podívat. Džungle byla nedávno uzavřena kvůli podivnému chování goril. Abychom mohli džungli znovu otevřít pro veřejnost, musíme zjistit, o jakou nákazu se jedná. Dosavadní vzorky ukazují nikdy nevídanou nemoc, která způsobuje lidské chování. Tady můžeme vidět dvě zdivočelé gorily, jak hrají fotbal. Jedna má klobouk Japonce, který nedaleko pěstuje rýži. Jakmile gorily zmizí z místa, vrhnu se na odebrání vzorku. Začínáme u fotbalu. Vzorek dáme do kelímku, v kterém proběhne test. Jdeme dál. Zde vidíte dvě cvičící gorily, po kterých následně odebereme vzorky. Zrovna jsem si všimnul, jak o kousek dál hrají basketbal. Zde vidíte dvě malé gorilátka hrající na písku. Tady jsem našel 3 tančící gorily. Tady nechápu, co to má znamenat. Příčinou nákazy byla krev holčičky, která spadla ze stromu. O chvilku později jsem zjistil, že malé gorilátko olízlo krev, která zůstala po holčičce na zemi.